A to je stejný, jako když volá někdo na křty knížek. Já nikam nechodím, nic, říkám, to je beznadějný, to můžete křtít, co chcete. Oni se tomu, co křtíte, vůbec věnovat nebudou. Ano. Oni píšou, měl divný boty, stál vedle nějaký divný paní, pak někam telefonoval, říkal mu Karle. Jako opravdu jediný, co tam není, proč jste tam přišel. No, to je pravda. Se každému omluvím, ale nic takového nejde dělat. To je takový příklad. Ono je to taky logický, protože to české malý, on ten bulvár tady má malý zdroje. Ano, no, to když je pravda. Vidíte ty britský, tam začnou královskou rodinu, tam stačí, že ráno vstali. Hmm. Tak moje vstávání není zas tak jako... No není, za prvé a za druhý, tam je to taky proto, že z toho vzniká vždycky nějaký napětí. Ano. Ta královská rodina. Pak mají velkou zemi, ona je dost syrová, takže jsou vraždy a všechno je to jako čím naplnit v Česku. No, to je pravda, já nikoho nezabil a vstávám tak nějak standardně. No. A taky to vidíte na zprávách, že když vidíte americký zprávy, hoří, katata, a český v Nymburku zatopená náměstí nebo něco takového. Rozmnožila se mandelinka. Přijel lišku a nevěděl o tom. No, to je peklo. No. Ale ono je to uklidňující, já to mám rád, jo. Protože já si dávám český zprávy na uklidnění. Já taky, vlastně. No. Přemnožený kůrovec mě vždycky učení. No. No, anebo že se smráká. No, to je. To je. Ale dřív mě to dráždilo, dneska to přijímám s povděkem, ale jak si, ono, dneska můžete, co potřebujete, sdělit sám na svých sociálních sítích. Jo, já to tak i jako se snažím dělat, no, vlastně. No. To je pro vás důležitý, jako pro každýho. Ano. Sdělit, co potřebuje, jenom tam. Ale já se držím toho fluidního, že se to mění. Jo, to jo, taky může být, že to střídavé. Jako. No, ne, já když jsem hodně třeba mezi děvčatama, tak se stávám jednou z nich. Jo? Já to zas mám tak, že jsem na ty staromódní typy, které mají normálně dělohu, jako. No. To je pro mě příliš zastaralý už. Jo. Tak je to old school, no. No vydáte prostě do vnitřností, takhle to já ne, no to ne. Ale myslím si, že na jednu stranu, oni vždycky lidi říkají, to je vývoj. Já říkám, ale vývoj, samozřejmě to je vývoj, ale vývoj nemusí být vždycky dobrý. On má taky pozitiva, taky negativa. Ale přesto přeze všechno, co jsme probírali, pohled je opravdu už hodně. No ale tež, a jak to máme, co teď? No, nekoukejte na mě tak blbě, jako. No? No já bych se nechtěl, jako, já bych nechtěl být dneska puberťák a seznámit se třeba. Teprve to zkusit poprvé se seznámit s dámou. Protože při druhém pohledu už můžu být trestně obžalovaný a to prostě nechci. No ne, vy byste mohl být obžalovaný už během seznamování za ten hnusný pohled. No, a tak co mám dělat? No nic, buďte rád, že nejste v pubertě. Jo, jsem. No ne, tak je to zajímavý a samozřejmě je to sahání na svobody poměrně brutální. To je, no. A je to takový, víte, to, že jste nevychovaný a čumíte na někoho jako blbě a nevkusně, to se může skutečně stát. Ano. Já jsem tak se párkrát přistih, ale vychovávat vás mají doma, ve škole, nebo se máte sám kulturně zpracovat, jaksi. Ale mě vychovávali ze zhora. Mm-hmm. To už jsem jednou absolvoval. Mm-hmm. No jasně, to bych rozumím si vám. Tu druhou rundu nedadával. Rozumím vám. Že mě říkají, takhle my ti řekneme, co je správný pohled a nejlepší budeš, budeš koukat do zdi ve vězení. Ale... No tak to ne, tak proto, taktiž humor je první, kde se to projeví. Ano. Ano, já to pocituju někdy. Jo? No jo, někdy už tak jako, když dám v tom klubu nějaký humor, tak někdy lidi, že občas řeknou, ježišmarja. Jo, nebo jako co si dovolí. No a to jsem třeba jen fakt řekl to s tím, že mám rád ty staromodní jakoby typy žen. Ano. No. Že dneska už žena bez penisu a bez knírku, to už je nuda. Že? A já ještě žiju někde v pravěku, takže mě to baví furt tak po staru. Ano, vy jste konzervativec, takový jsem, jako jsem. Velmi... No, takže když už to jakoby řeknu, tak někdy se někdo i pohorší. Já jsem nedávno četl, že je přes 300 pohlaví a furt se to zvětšuje, nebo se ten objem se zvětšuje. Tak jsem si představil tu situaci, kdybyste chtěl mít všechny pohlaví a postupně si je odebírat, že se pak rozhodnete. Kdyby byl doktor na to, že by vám tady našel trochu paní nějakou, tady trochu nějakého pána, tady něco fluidního a můžete jít na diskoteku a můžete sám ze sebou a... No, skončíte u toho sebe uspokojování. No a zase jsme tam, no. Nedej Bůh, jak to uděláte v tramvaji, no, tak jste úplně, že? No, jste tam zase. No, ne, tak oni to psali, tak samozřejmě oni píšou s chutí o každý takový věci, protože to má jaksi šanci na nějakou odezvu a... Já jsem tam dokonce udělal jsem asi zásadní chybu, že jsem potom, jak jsem četl ty články, že jsem se sesypal teda. Ano. A seděl jsem doma, tak jsem obědval parádně, bylo mi hezky, tak jsem si to přečetl a říkal jsem si, já tam zavolám.
A to byla asi chyba. Já jsem zavolal té paní redaktorce, řekl jsem jí, proč lžete, tak to není. A ona řekla, tak řekněte pravdu. Tak jsem řekl pravdu a na druhý den vyšel článek Kozub se zlobí na bulvár. No, no, no. Takže jsme se dohodli na konci. To jsem všechno tohle absolvoval taky. Toho, no. Tam ta lekce jenom jedna. No. Nic. Nic, ano. Teď už jsem poučen, ano. No, no to je ideální, protože ten provoz sám o sobě je poměrně dramatický a dobrodružný. Je, to je nepříjemná věc. Divadle. No tak ona, někdo to má rád, ale musí pro to být jaksi disponovaný. No to já, no, to já taky ne. Nemám. No, no. Já bych chtěl jako ten úspěch, no. A zábavu. Zábavu, humor. Radost s lidma. No, no. Že humor, jo, tak dále. No, no, no tak tam je výhoda u divadla, oni ty, co nemají rádi, tam nepůjdou. No, to je pravda. No, a hlavní odrazovadlo je to, že lístky se kupují. Ano, to je pravda. Kdyby to bylo zadarmo, tak vám přijdou dát najevo, jak vás nesnášejí. Ano. Ale jakmile to je placený, tak se to odfiltruje dost výrazně. A někdy ještě taková, jako že si všimnu v divadle, že někdy přijdou tak přemotivovaní diváci, že se tak těší, že si spletou herce a oznámí nám to během představení, to se často děje. Robin Ferro, kolega, který tady taky byl, přišel na jeviště a nějaká paní už to nevydržela v osmé řadě a řekla, je, tak to je můj oblíbený Dominik Ferry. No a to, no to, a to je takové trošku blbé, jako no. No tak, ale to, hele, to jsem zažil mockrát. Že jsi vás pletli s Ferrym? Ne. Ne, s Ferrym ne. Na Ferryho jsem moc starý, ale s mýma vrstevníkama hravě. Samozřejmě herci to milují, protože se pak sobě posmívají ohromně. Ano, ano. To se užívá, hned to používají na to herce, ale tak to patří k tomu. Nehledě k tomu, nikdo si tak neplete jména jako já. Vy si pamatujete dobře jména? Ani ne, spíš obličeje, no. Jo, já ani jedno, ani druhý. Tak to se na ním, že žijete se srnkama, no. To je no. Tom... Já taky, než jste přišel, tak jsem si vás studoval, jako kdyby jsme se nikdy neviděli. Pak se dostalo. No. Je ta doba je trošku... A to není touhle dobou, to je tady tradiční. Jo? Ono to částečně vyplývá z českého rovnostářství, který je v něčem pozitivní, v něčem negativní. A já to znám dobře, já to znám na jiný větě. Když jsem hledat, co zprojednával, tak najednou došlo na větu, to platí pro každýho. Je. A v tom pro každýho bylo, nemyslí si, že nejsi každej. Ano, ano. Jsi taky každej. Ano. Ale já jsem se snažil nedávat nějak najevo, že nejsem každej, ale vždycky bylo, to platí pro každýho. No a to je určitá tradice, taky to si všimněte, jak v Česku se pořád opakuje slovo pokora. Ano, ano. Což znamená, že když jste třeba herec a známej, nebo lidi na vás zírají, tak byste měl přijít po čtyřech v podstatě. Že jo? A říct, promiňte. No. Ale já jsem fakt skromný. Je mi to líto, že jak si nemohu to dát jinak najevo, než že jsem se připlazil. Ale to je velká pravda. A oni by řekli, ale vstaňte, Kozube. Já vás mám ráda. Proč takhle lezete po zemi? Na co? Nechcete štamprle nebo tak? Ano, a když vejdete jenom poma, tak já to znám z dětství. Uh-huh. Dobrý den. Hlavně slušně, mladý. To je peklo. No, ale to bylo z ksichtu zase. No, já to znám. No, vy máte mírnější ksicht než zatím. Já. Zatím. A ty brejle to zjemňou. Oni brejle házejí takový falešný intelektualismus. No, já na tom pracuji už pár let, abych to no. Jako... Ale je vidět, že pod těma brejlema je lidovka. Jo, jo. Přemýšlíme. Mě samozřejmě je ctí, že jsem byl ve společnosti pana Hrušinského, ale to jste možná dala dodatečně, abys to tady mohla říct vůbec. Ne, bylo to tak. Jo. Trošku Hrušinský. Ale já jsem, když jsi se v tom vyžíval, že lidi se dají přirovnávat k psím rasám dobře, jako pohodlně. Dokonce jsem to, když si dělali s učitelama, tam to nefungovalo dobře, že jsem jim poslal pohlednice, který obsa mě připomínali, tak každému jsem poslal... tu rasu, kterou mě připomínal. A napsal jsem srdečný pozdrav, jenom nebylo to dobrý. No. Nasrala se kolie, kokr španě. Pudl, bylo zlé, no, ale to nebyl dobrý nápad. Ale vlastně má to něco podobného, taky lidi s tou rasou se často zvláštně spojí, že jeden je si podobný tomu podobný. Psovi a pes tomu majiteli. Proto jsem ty Bordeaux dogy už přestala vlastně. A já měl boxera 13 let, to byl bratr v podstatě můj. No, to jako byl dvojče úžasný. V podstatě. Měl teda pár takových kazů a vat, ale bylo ohromné jinak. Boxeři, proto jsem tak a máš to ráda? Odolná. Sníh, ale? Miluju. Jo?
To je vidět, že já jsem od někud znížený. Já to mám ráda. Jo. A ližuju, víš. Jo, a pořád ližuješ? A pořád tam ale mám tam svůj rodný byt ve Špindlu. No i tam je dneska hrozný hukot, ale ve Špindlu. Není, musíš si vybrat dobrý čas. Termín. Jo, v létě. V létě je tam taky krásně, akorát já v létě makám hodně. No ne, ale v zimě tam je přece šíleně narváno. No, není to vždycky tak a já tam nejezdím. Když jste ze sníh, tak se to zmírní, ale jinak. Strefím se teď tím, že tam nemám, jako nemusím na hotel. Tak, abychom se k tomu vrátili. No, mně pak chodí lidi, kteří mají třeba problém s tím pánevním dnem. No to já to tak vždycky jsou lidi, kteří mají s něčím problém, to jako nepopírám, ale já myslel tak většina, jako tak přece za tu historii lidstva už by se dávno vědělo, že musíme mít stoličku a měli bychom všichni stoličky na záchodech. No. To by se dokonce říkalo, ježiš, on tam neměl stoličku. No. No ono se to tak jako, to je takový plíživý, že jo, ten problém může přijít plíživě. Jo. No, pak no dobře, ale s hemeroidema, tak. Dobře, ale celý problém, já tam nemusím mít stoličku, stačí, když tam budu takhle teda. A, no tak, ale to máte v napětí jako ty no to mám ty v napětí, no. A potom. To mám dokonce na to, že bych toho nechal. Jako. A to je dobrá ta stolička. Já bych řekl, proč já tady mám také sedět. Tak. Ale jestli vám to vyhovuje, tak úplně v pořádku. Ne, to já se tomu nebudu věnovat jako z tohle důvodu. Ne, mě to zaujalo, že vlastně to z hlediska fyzioterapeuta může mít nějaký význam. No tam jde o ten musculus puborectalis. Musculus který... se sval, to vím z latiny, no. No. To abyste si nemyslela, že mluvíte s blbcem tady. To se v žádném případě nemyslím. No ale který, že to je musculus? Puborectalis. Puborectálek, no. Podívejme na ně. No a on pak, když tam puborectálek, je... No, víme, odkud výtrvané. Nezbedník jeden. To se bude muset přejmenovat. Tak. Ale ono to... Zní to jako vele prasárna. Puborektálek. No ono to není jenom o tom vyprazňování. Ono to je i o tom, jak celý dny sedíme na těch židlích. A to taky není dobrý pro ty kyčle. A tak. No není, no. Tak nejen pro kyčle, o to je řada těch onemocnění z toho sedavýho. Ano. Toho, no ale tak, když všichni chodí do fitka, běhají. No, ale... Vemte si to za těch 24 hodin, nebo dobře, za těch 12 hodin, kolik času sedíte a kolik času se hejbete. A to je to důležitý na tom. No a ještě počítejte ležení. Ne, ležení. No to je ten spánek, jak jste se to... Ne, vyštěla. Spánek, ležení. Ležení, tak. A kolik tak hodin denně ležíte? No co to jde? A tak to je dobrá. To je dobrá poloha pro páteř docela. Přirozená poloha savce je v leže. Opravdu? No tak jako, jak jste myslela ve stoje? Že no. Byl vy stály někde? Takhle? To je pravda, no. No, lev ani neloví. Poučíte mě vy tady. Ne. A... Proto, no ano, a to je, ale to je právě to důležitý, že? Aby to nebyl smrťák, tak kolem potřebujete mít svaly, no, které fungují. A ty svaly vybudujete tím, že každý den, když si budete třeba ráno čistit zuby, tak budete stát na pravý noze. Vydržíte 3 minuty a večer, když si budete čistit zuby, tak budete stát na levý noze. No. A jenom tím, jako když se to nastřádá, třeba za rok, tak to máte takových minut na pravý noze. To je ohromný, no a pak jste úplně zdravá, přijde Čejková a rozřeže vás jako hadr. Ale tak aspoň se vám nezlomila ten krček. Ne, to jste hodná. A já znovu vyzývám tady někoho v zákulisí, ať tě přijdou ošetřit, kurva pič. To snad není pravda. Je tam někdo? Oni koukají na televizi, na tebe, tam vzadu. Já tam taky byla. Koukají no, se no, asi si přepli na jiný program, ale nevím. To dělaj, dokud tam byla ty, jakože to sledujou a netak si budu ještě tak tam dali hokej, že jo? Přesně. No, ale tak já tady krvácím a jim je to jedno. No ale jestli jste měl toho boxera, ale no, tak já tam zajdu. Ne, nechoďte nebo tam. Nebo tam zajdu já. Štěpane, tenhle ta finta, jak zdrhnou, to vám neprojde. Tak blbej nejsem zase. Já bych strašně kouřil. Fakt nemůžu. Já vám vidím až do žaludku. Jak by rád zmiznul. No. No, tak počkejte, stabilita tohle, no dobře, ale tak vy jako fyzioterapeutka, k vám chodí lidi s tím, že mají nějaký problémy, bolesti, zád a takový, ne? No, nejčastěji, no. Nejčastěji. No.
Říkám, že nemají tu lékárničku. To je takzvaně na závěrečný vítěr. Chápete to? Tohle je ošetření, ne? To spíš souvisí s tou toaletou. No, jako jo, no. To je strašné. Už ti to neteč. To... No tak ještě mám srážlivost dobrou. Pane, jo. No, takže záda to je nejvíc, ne? Mm-hmm. A co trápí mladý? Mladý prý taky hodně na to trpí, na různý. No, vlastně. Ty jako taky chodí se zádama, no? Tak. A tady to vidíte, nejen, že na mě kašlou, oni na mě ještě šetře. To snad není pravda, poslali jeden ubrousek. Já mám nějaký zašitý tady, kdyby stěla. Takže si... Tohle je nějaký recyklovaný. No, ale tak ještě dopovězte, Zuzano, prosím vás, čím trpí ty mladý, já si to rád poslechnu. No, oni často sedějí i víc než ty starší. Jo, protože sedějí furt u těch kompů, že jo? No, jasně. No. A když sedíte hodně na židli, tak začnete vypadat jak ta židla, no. Takže je dobrý koupit si pěknou židli, ne? A když budu sedět na stole, budu vypadat jako stůl? No, když budete sedět na stole, tak už se nemůžete opírat o to opěrátko. Mm-hmm. A už sedíte líp, protože už hledáte různé pozice v těch kyčlích a už... A vy jste nějak zafixovaná na ty kyčle? No tak kyčle jsou důležité, a nejenom na kyčle, na všechny klouby. No, všechny klouby jsou důležité. A vy máte dobrý klouby všechny? Co, jo, tak musím mít, musím kojit. Dobrým příkladem. No to jo, no a vy teda děláte všechny ty cvičení? Dělám. A všechny klouby dobrý zatím, jo? No, tak jako já jsem dělala 10 let biatlon, takže v oba kotníky mám třeba 20krát zvrtlý, 10krát vyhozený rameno, takže... No jo, no tak... Ale tak... no, prostě... Já nikdy neměl vyhozený rameno. No, tak máte lepší základ, no. No, proto taky ho nemusím s ním ani dělat. Já kdybych měl tadyhle perutě, tak letím. Mám ženu jedničku, asi myslím. Já myslím, že mu něco na to auto dala. Tohle je dobrý, to prosím vás, divoká prasata běhala po České Lípě. 5 let navštívilo dokonce divadelní premiéru. To jsem ocenil, jak kulturní prasata v té České Lípě jsou. To divadlo mělo první představení nový sezóny a hned tam museli být celátka kulturní. Tady i prasata jsou kulturní. Těhotenský boom pokračuje. Nová přítelkyně expartnera Hvězdy Zlaté labutě, herečka státy v nesnází, čeká miminko. To je věta. Já vůbec nevím, o co běží chvíle. Si Zlatá labuť si bere někoho v nesnázích.